A proč to slávíme? Co slávíme? Tak teď všechno si připomeneme, když uvidíme ten betlémský příběh. Proč slavíme Vánoce? Co je štědrý den? Kdo to ví Ježíše? Proč jsem štědrý den dávají dárky? A spousta dalších otázek se vůbec v dětských hlavičkách. Jistě to všichni známe. Když jsme byli ještě malí, tak jsme se tak ptali. Pojďte tam se stanečka. Je tomu asi přes 2000 let. Co v malém městečku na Zahradě žila krásná dívka jménem Mána. Byla velice chodná, vždycky pomohla, kde bylo dřevo. Všichni měli rád. Jednoho dne řekl anděl Gabriel a řekl jí.
Thank you.
naštěstí míru. A já právě vám ti dávám tuto trůličku zlatá. Tato hvězda je dovedla do chléma Ježíško. Králové se mu poklonili a dali mu zpět zlato, kadidlo a míru. Proto se na Štědrý den dávají dárky a zpívají koledy. Potom jdou všichni do kostela na půlnoc. Jako kdysi pastýři za Ježíška na památku oné svaté tak děti. A nyní si můžeme zaspívat spolu s pastýři nějakou koledu.
chceš? Na